Milí posluchači, dnes je středa 21.12.2022 a já vám nejdříve nabídnu rozhovor, který jsem dnes ráno udělala s Miroslavem Čerepušťákem, správcem Milovického mezinárodního vojenského hřbitova, takzvaného italského hřbitova. Jednalo se de facto o zajatecký tábor a hřbitov v Milovicích. Zajatecký tábor v Milovicích nevznikl jako některé jiné zajatecké tábory samostatně, ale na území vojenského cvičiště u Milovic, tehdy se psalo téměř výhradně vojenské cvičiště u starých Benátek. Na počátku 20. století rakousko-uherská vláda uvažovala o zřízení vojenského cvičiště pro všechny druhy zbraní v Čechách, protože monarchie měla k dispozici pouze jedno cvičiště odpovídajícího charakteru, a to v Heimeskeru v Uhrách. Toto cvičiště bylo určeno převážně pro výcvik v ostré střelbě dělostřelectva. Jednání o zřízení vojenského cvičiště u Milovic započala v roce 1903 navázáním kontaktů s majiteli pozemků a nemovitostí nalézajících se na budoucím území vojenského cvičiště. V roce 1904 byly uzavírány kupní smlouvy s jednotlivými vlastníky těchto realit. Vesnice Mladá, nalézající se takřka uprostřed cvičiště, byla vystěhována. Území, na kterém bylo vojenské cvičiště zřízeno, patřilo předtím knížeti Thun Hohensteinovi. Rozloha původně měřila 35 km čtverečních. Později bylo cvičiště rozšířeno. Cvičiště bylo určeno převážně pro výcvik útvaru 8. a 9. sboru, což byly jednotky všech zbraní dislokované v Čechách. Se stavbou prvního tábora bylo započato záhy po vykoupení pozemků od původních vlastníků, sedláků. První tábor byl postaven na mírném svahu a situován stranou ve směru na jihovýchod. Baráky byly zděné z bílých cihel, přízemní, a bylo jich postaveno 43. V táboře byla nemocnice a izolační pavilon, k tomuto účelu postavené ve větší vzdálenosti od ostatních budov. Nechyběly rovněž stáje pro koně, různé dílny a lázně. Baráky byly obsazovány na přechodnou dobu cvičícími jednotkami, které byly v Milovicích na cvičení v ostrých střelbách. V té době nebyla ještě v táboře zavedena elektřina ani vodovod a kanalizace. V době prvních tří měsíců války, to je od srpna do října, bylo v barácích v prvním táboře umístěno na 5 000 válečných zajatců. V té době většinou ruských a srbských. Rakousko-uherský vojenský erár byl nucen na podzim zahájit stavbu nových baráků pro válečné zajatce. Na západ od stávajícího tábora číslo 1 byl na mírně svažitém terénu stavěn zajatecký tábor. Tábor číslo 2 bylo v něm postaveno 101 baráků. Ty byly dřevěné, stěny pobité lepenkou, podezdívka byla z cihel. Na stavbu byly najímáni sedláci z povozy a na práci byli použiti též ruští váleční zajatci. Baráky byly 30 až 45 metrů dlouhé a 10 metrů široké.
V jednom baráku bylo ubytováno 220 až 300 mužů. Vyhlášením války mezi Rakousko-Uherskem a Itálií v roce 1915 nastala další změna. Byl postaven další tábor pro válečné zajatce, a sice tábor číslo 3, severovýchodně od tábora číslo 1. V tomto táboře bylo postaveno 46 baráků stejného druhu jako v táboře číslo 2. Dle výroční zprávy zajateckého tábora v Milovicích byl stav válečných zajatců dne 19. června 1915 celkem 25 391 mužů. Rakousko-Uhersko bylo signatářem všech dohod, úmluv a konvencí, které se týkaly válečného práva, a to zejména Haagské úmluvy a Ženevských dohod Červeného kříže, které se týkaly válečných zajatců a ochrany raněných a nemocných vojáků válčících stran. Cirkuláře Říšského ministerstva války nařizovaly velitelstvím všech stupňů, aby tyto úmluvy a dohody přísně dodržovalo, zejména pak velitelstvím zajateckých táborů. Zajatí důstojníci nemuseli pracovat, rovněž tak zajatí poddůstojníci z povolání a dále sloužící poddůstojníci nepodléhali pracovní povinnosti. Jednoroční dobrovolníci a studenti mohli být přiděleni k fyzické práci výhradně na jejich výslovné přání, jinak byli způsobilí pro kancelářské práce v nemocnicích a tak dále. Zajatí lékaři nebyli de facto za válečné zajatce považováni, protože se zvyšoval počet raněných a nemocných zajatců, 10 baráků v zajateckém táboře mimo posádkové nemocnice bylo postupně přeměněno na nemocniční baráky, další 2 baráky byly určeny coby infekční oddělení. Převažující diagnózy nemocných byly zápal plic, zápal mozkových blan, nemoci zažívacího traktu, srdeční slabost, edem, TBC, tyfus, španělská chřipka, purpura, hemorágika. Celkové vysílení v důsledku válečných útrap, cholera a jiné. Oproti ruským válečným zajatcům, kteří byli jednak více zvyklí na chladné počasí a i psychologie Rusů byla jiná, italští váleční zajatci byli sužováni pro ně nezvyklou zimou a zajetí snášeli celkově obtížněji než Rusové a srbští váleční zajatci. Počet úmrtí italských válečných zajatců byl někdy malý, 3 až 4 pacienti v jednom dnu, avšak v některých obdobích jich zemřelo i 35 denně. Zpočátku byli pohřbíváni jednotlivě v rakvích, později do hromadných hrobů a bez rakve. Na pohřbu všech italských zemřelých byl přítomen katolický kněz z Milovic, Pavel Svanimajer. Na vojenský hřbitov se začalo pohřbívat v roce 1915. Jeho rozloha je 5000 metrů čtverečních a je na něm pohřbeno dle výkazů 5094 italských válečných zajatců. Počet se různí, jiné doklady dodávají počet 5176. V roce 1927 byly na vojenském hřbitově pohřbeny ostatky dalších 182 italských válečných zajatců, které byly převezeny z vojenského hřbitova tehdejšího zajateckého tábora v Broumově. Dále zde byli pohřbeni 2 Francouzi, 527 obyvatel Ruské říše a 144 rakousko-uherských vojáků.
V letech 1919 až 1939 bylo na vojenském hřbitově pohřbeno 35 československých, 38 německých a 10 ruských vojáků a rovněž 4 ženy a 2 děti, které nebylo možno blíže identifikovat. Takže to je jeden z panelů a informací, které můžete vidět při návštěvě ve zdejším muzeu, které se právě nachází v areálu italského hřbitova. Je tam mnoho zajímavých relikví a různých fotografií i dopisů a tak dále. Určitě se na to běžte podívat, protože je to kus historie, důležité historie a je to opravdu velice zajímavé. Jak jsem již řekla, co se týče muzea, takže v Přihřbitovu je tedy toto malé muzeum, které provozuje italská ambasáda. Každý rok v listopadu se zde konají i vzpomínkové vlastnosti. Prostor vojenského hřbitova má status území Italské republiky, stejně jako italské velvyslanectví a budova italského kulturního institutu. No a nyní přejdeme k tomu rozhovoru. Mezinárodní vojenský hřbitov Milovice je významnou památkou. Jeho duší je pan Miroslav Čerepušťák, který se o hřbitov stará a po 17 letech zde bude končit své působení. Panu Čerepušťákovi jsem položila pár otázek a jsem ráda, že jsem mohla osobně s ním projít celé muzeum a poslechnout si různé historie i právě z toho, jak některé exponáty i dokonce sám dohledal. Takže první otázka by byla taková, že bych po panu Čerepušťákovi chtěla, aby se nám představil a řekl něco o sobě. Tak jmenuji se pan Miroslav Čerepušťák a do Milovic jsem se přistěhoval v roce 1974. To jsem se oženil a dostal podnikový byt v nově postavené bytovce JZD Pěstitel se sídlem ve Stratově, kde jsem pracoval jako elektrikář energetik od roku 1967. Veliké štěstí jsem měl na lidi kolem sebe. Na rodiče, učitelé, v práci na spolupracovníky, kteří mě hodně naučili. Od mládí jsem byl vedený ke sportu, v tom jsem pokračoval i ve výchově svých dětí. Když byly příznivé podmínky, rád jsem cestoval téměř po celém světě i bez znalostí jazyků. Stáří, COVID-19 a zdravotní problémy mne nyní v cestování omezily. A mohu se zeptat, jak dlouho pracujete na tomto italském hřbitově? Na Mezinárodním vojenském hřbitově v Milovicích pracuji od ledna 2006. A za tuto dobu se jistě stalo spousta změn, takže jestli nám můžete říci, jak postupem se tento hřbitov v průběhu let měnil? Mezi veřejností je tento památník znám jako italský vojenský hřbitov, a to proto, že od roku 1993 se o hřbitov začalo starat Ministerstvo národní obrany Itálie, kdy byla uzavřena i smlouva mezi Českou republikou a Itálií. V roce 2003 byla sepsaná nová smlouva o výpůjčce. Město Milovice a Ministerstvo obrany Itálie zastoupení velvyslanectví v Praze má hřbitov ve výpůjčce na 99 let s podmínkou starat se o něj a financovat ho. Jak rostlo město Milovice, tak přibývalo návštěvníků z celého světa. Dokládají to zápisy v knize návštěvníků v různých jazycích. A můžete nám říct, co by se ještě mělo doplnit, nebo co této památce chybí? Jedná se o památník, kde jsou pohřbeny oběti první a druhé světové války. Tak by zde z mého pohledu měli lépe spolupracovat a financovat státy, které zde mají pohřbeny své vojáky.
Veřejnost většinou neví, že je povinností státu se starat o hroby svých padlých vojáků, ať je to doma nebo v zahraničí. Toto bylo sepsáno už v Hágu v roce 1920 a obnoveno v roce 1949 v Ženevě na OSN. Tak to je velice zajímavé a chtěl byste tímto také někomu poděkovat? Za ta léta se podařilo vytvořit články pevného řetězu, které jsou mezi sebou propojeny. Je to za prvé správcovství památníku, rodina, přátelé a známí. Za druhé město Milovice od pana starosty se složkami kulturních pracovníků, ale i bezpečnostní složky městské a státní policie. Za třetí pan velvyslanec a pracovníci velvyslanectví v Praze. Za čtvrté kancelář generálního komisařství v Římě a ministerstva Itálie, která památník financuje a určuje, jakým směrem se bude památník ubírat. Těm všem bych chtěl poděkovat za dlouholetou spolupráci. Zvláště bych chtěl poděkovat své rodině, mojí paní Jiřině Čerpušťákové, Evě Kotkové a Šárce Sládkové. Bez jejich trpělivosti a pomoci bych poslední dva roky těžko zvládal. Tak to je úžasné. Takže ještě na závěr nám můžete říct něco zajímavého. Mě by třeba zajímalo, turisté nebo návštěvníci z ciziny nebo z daleké ciziny, to určitě musí být velice zajímavé. K vám se muselo dostat jistě spousta lidí i z velké dálky. Za 17 let jsem měl možnost popovídat si s návštěvníky z různých koutů světa. Z vojáky, kteří v různou dobu v Milovicích sloužili. Poznal jsem lidi, kteří prošli válečnou činností ve Vietnamu, Afghánistánu, Iráku, Iránu, Balkánu, v Africe. Při návštěvách školních dětí říkám, že bez znalosti historie není budoucnost. Historie by se měla vykládat tak, jaká skutečně byla, nepřekrucovat ji. Zakončil bych zápisem ve vietnamštině návštěvníka, který údajně jako dítě zažil kobercový nálet Američanů napalmem. Dám volný překlad. Přišel jsem se poklonit památce zde pohřbených obětí světových válek, těch, kteří položili život za to, abychom my mohli žít v míru. Tak to je naprosto úžasné a myslím si, že to je také odkaz pro nás všechny, aby jsme si uvědomili, že je potřeba ctít památku našich předků, který právě, jak jste dobře řekl, položili svůj život za nás, aby my jsme mohli žít v míru, aby jsme měli ten lepší život. Takže nepřekrucovat dějiny, to je naprosto důležitá věc a bohužel v této době se to děje. Takže ano, děkuji vám velice za toto vaše svědectví a za vaši lásku k historii a k zemi vlastně. A dokonce vy se tady staráte i o historii mezinárodního rázu. Já třeba mám vztah k Itálii a byla jsem zde po dvakrát u vás. Byla jsem nadšena vaše vyprávění o té historii před těma exponátama. Bylo tak zajímavé a bylo to naprosto úžasné se dozvědět i detaily z dopisů těch vězňů a těch lidí a trošku si umět lépe představit vlastně, co se tady tenkrát odehrávalo. Takže velká úcta a hlavně poděkování za ty všechna léta, které jste zde byl, které jste tady reprezentoval vlastně mezinárodní historii a památku na předky. A já vám tímto chci teda popřát všechno nejlepší do budoucna. Já už dokonce vím, kde vás i najdu, kdybych se chtěla ještě něco dozvědět a určitě se zde budu objevovat častěji a budu sem vodit své známé kamarády a lidi, kteří opravdu jsou na tom tak jako my a záleží jim na budoucnosti, protože bez historie, bez
vlastně minulosti není budoucnost. Takže ještě jednou děkuji a jestli ještě teda na závěr něco zajímavého, poděkování. Ne, já myslím, že se to vyjádřila dobře a hlavně teda musíme, řeknu svýma slovama, bojovat o to, aby byl mír a ne, aby se válčilo. To je opravdu v několika slovech vyřčeno naprosto všechno, takže ještě jednou děkuji. No a už jsme se dlouho neřekli něco nového o papežovi, takže máme tady například zprávu z 13. prosince, kde se papež František vyjadřoval k migrantům a máme zde zprávu na Vatican News a tady je přímo titulek Vánoční zázrak. Migranti nalezení na kormidle tankeru nebudou repatriováni. Díky italské nadaci Casa dello Spirito e delle Arti a místní církvi získali tři mladí muži status uprchlíka a budou ubytováni ve vhodném zařízení. Předseda nadace Mosca Mondadori v rozhovoru pro L'Osservatore Romano. Je třeba se zaměřit na migranta jako člověka a nikoli na masu čísel. Takže pro Vatican News Izabela Piro. Když se píše o migraci, málo kdy to skončí šťastně. Tentokrát však přinášíme dobrou zprávu, která se týká tří nigerijských migrantů, kteří se 30. listopadu vylodili v Las Palmas de Gran Canaria. Fotografie z jejich příjezdu obletěla svět. Jsou na ní zachyceni schoulení na kormidle maltského tankeru Alitiny, na kterém cestovali 11 dní. Vystaveni povětrnostním vlivům a nakonec bez vody a jídla. Po poskytnutí lékařské pomoci byli tři mladí muži, kteří nebyli zachráněni na moři ani nepřipluli na člunu, klasifikováni jako nelegální cestující a proto byli určeni k repatriaci do Lagosu v Nigérii. Napřežená solidární ruka. Jejich situace se však změnila díky solidární síti, která se jich ujala. První podaná ruka pochází z italské nadace Casa dello Spirito e delle Arti, kterou před 10 lety založili Arnoldo Mosca Mondadori a Marisa Baldoni. A jejímž cílem je podporovat sociální projekty. Vzpomínám si, že jsem se právě probudil, když mě manželka přiměla přečíst si zprávu o třech mladých Nigerijcích. Řekl Mosca Mondadori listu L'Osservatore Romano. Byl jsem šokován, když jsem uviděl fotografii těchto chlapců na lodním kormidle. Od té chvíle se rozběhl skutečný řetězec solidarity, k němuž se připojilo mnoho dalších rukou nabízejících pomoc a blízkost. Nejprve jsme zavolali barcelonskému arcibiskupovi kardinálu Juanu José Omelovi. Ten zavolal biskupovi v Las Palmas, monsignorovi José Mazuelozovi Pérezovi, který aktivoval právníky své diecéze, pokračuje Mosca Mondadori. Získání statusu uprchlíka pro tři nigerijské muže. David Melian a Maria Vieira, dobrovolní právníci diecézního sekretariátu pro migraci, jednali se španělskou vládou a podařilo se jim pro tyto tři mladé muže všechny katolíky získat status uprchlíka. To znamená, že mohou prozatím zůstat ve Španělsku a nebudou nuceni vrátit se do Nigérie. Právník Melian nám pomáhá hledat sdružení, s nímž bychom mohli spolupracovat přímo na místě. Zdůrazňuje Mosca Mondadori. Naše nadace je bude podporovat finančně, ale vždy v kontaktu s místní kontaktní osobou. Jakmile najdeme instituci, která bude schopna tyto tři mladé muže přijmout na místě, pochopí, jaký je jejich talent,
bude je odborně a psychicky doprovázet. Naše nadace pošle potřebné finance, aby tito tři mladí lidé mohli vidět budoucnost. Včera jsem s jedním z nich mluvil po telefonu a jeho hlas byl plný radosti. Takže to je psáno na Vatican News, to znamená, že mluvil po tom telefonu 12.12. Pokračuji. Uchovat si pohled na člověka. Musca Mundadori trvá na tom, že je třeba postupovat společně. Církev, občanské instituce, sdružení, dobrovolníci. Protože síla společné akce je v tom, že vychází z touhy po bratrství a společném dobru, přesahující byrokratické obtíže. Bohužel dodává, že fenomén migrace je dnes vnímán pouze číselně. Mluvíme o masách a nikoli o lidech. Místo toho je třeba se zaměřit na člověka, který migruje, na jeho život, na jeho sny. Samozřejmě víme, že existují miliony migrantů, ale pokud se budeme dívat na člověka, můžeme provádět politiku, která vytvoří sítě. Jejichž prostřednictvím lze každého člověka sledovat. Protože jen tak lze uskutečnit zázrak spolupráce. Uvědomění si smyslu Vánoc. Monsignor José Mazuelos také mluví o vánočním zázraku. Cesta těchto tří mladých Nigerijců, říká našemu listu, byla hrdinská a trochu připomíná cestu mudrců, kteří přišli z východu. Spolupráce a zájem tolika lidí v tomto případě byly příkladem symbiotické práce. Uzavírá solidární práce schopné probudit v lidech odvahu, dobro, skutečně to nejlepší. Jedině tak se totiž každý den naplní smysl Vánoc. Takže tady je přímá podpora nelegální migrace. Co na to říct? A nyní převzatý pořad Tomia Okamury z YouTube a jedná se o dnešní aktuality, o dnešní zprávy. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém profilu u dnešních aktualit. Na konci prosince končí půlroční předsednictví České republiky Evropské unii. České předsednictví v Radě Evropské unie v podání Fialovy vládní pětikoalice bylo jen velmi drahou řadou neúspěchů, blamáží s jedním velkým fiaskem na závěr. Českou republiku a české občany jednoznačně toto předsednictví fakticky poškodilo, a to i dlouhodobě. Během tohoto půl roku se jednoznačně zhoršily životy našich občanů, což myslím vidíte úplně všichni. Navíc stálo samotné předsednictví Českou republiku více než 2 miliardy korun. Můžeme zmínit tři důležité okruhy tristního výsledku Fialovy vlády. Za prvé, minulý víkend Evropská unie za podpory české vlády a českého předsednictví rozšířila systém obchodování s emisními povolenkami i na oblast vytápění, včetně rodinných domků a dopravy, tedy i na domácnosti. Toto rozhodnutí je likvidační pro český průmysl a povede k výraznému růstu cen energií, pohonných hmot a dalšího zboží a služeb pro naše občany. Jde o zpřísnění a rozšíření fungování trhu s emisními povolenkami, což je ústřední bod tzv. Zelené dohody pro Evropu, tzv. Green Deal. Systém spekulací s emisními povolenkami se bude napříště vztahovat i na vytápění a na silniční dopravu. Spotřebitelé a firmy budou v budoucnu muset také častěji platit za emise oxidu uhličitého. Bezplatné certifikáty pro firmy se mají do roku 2034 postupně zrušit. Česká vláda nejenže toto opatření nevetovala, ale dokonce je aktivně prosazovala a ještě se tím veřejně chlubí, že poškodili české občany a firmy a že jim všechno zdraží. Druhý okruh. České předsednictví a česká vláda souhlasila s ukončením prodeje aut se spalovacími motory. V zemích Evropské unie tak bude prakticky nemožné si od roku 2035 pořídit nový automobil na benzín či naftu. Toto opatření opět aktivně prosadilo české předsednictví. Bude likvidační nejen pro občany,
jelikož razantně stoupnou ceny automobilů a náklady na jejich provoz. Ale hlavně pro automobilový průmysl, který je páteří české ekonomiky a exportu. A ještě bych zmínil třetí okruh tristního výsledku Fialovy vlády během českého předsednictví Evropské unii. České předsednictví a česká vláda zcela selhaly v oblasti energetiky. Dodnes se nepodařilo sjednat dohodu o podmínkách nouzového omezení cen plynu v případě jeho výrazného zdražení, což velmi negativně ovlivňuje i výši cen elektřiny. Česká vláda až jako poslední v Evropské unii zavedla minulý týden velmi vysoké až likvidační cenové stropy na energie pro velké firmy, a to ještě jedna část spotřeby, zatímco ostatní státy tyto stropy zavedly již před několika měsíci a na nižší úrovni. Všude v Evropě mají velké průmyslové firmy levnější plyn než domácnosti, což je zcela logické, kromě České republiky. Česká vláda nedokázala vyvázat domácí cenotvorbu elektřiny ze závislosti na lipské komoditní burze a takzvaném jednotném energetickém trhu Evropské unie, což nesmyslně zdražuje cenu doma vyrobené levné elektřiny českým spotřebitelům. No, tak to byly v kostce výsledky půlročního předsednictví České republiky Evropské unii v podání vlády Petra Fialy. Bohužel, jenom se životy českých občanů zhoršily a podmínky pro fungování našich firem bohužel také. Tak to byly dnešní aktuality. A co vám ve všem daří, blíží se Vánoce. Já se ještě přihlásím ve svém videu tady na svém profilu také s vánočním videem. Takže se ještě uvidíme. No a přeju vám všechno dobré. Užívejte předvánoční čas a držím vám palce. Jak se jen noc a den se mě obrací, doznívá zvuk sirén někde v oblacích. Tento svět, jak ho znám, mění podobu. Válečný veterán budu mít na hrobu. Budou psát v postovách dětem ve školách, jak se strach vychoval v našich zahradách. Přepíšou mapy měst, zruší hranice, boží trest na toho, kdo ctí tradice. Se utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost s leností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Bude hlad na vše snad, budem frontu stát, zimní chlad akorát strávíš v peřinách. Jednotnou měnu máš, tak se nestratíš, kreditem zvoleným vše si zaplatíš. Tak buď rád za ty svý malý jistoty, že jinej za tebe stáhne kalhoty. Přijdu seď, možná teď někdo vzdoruje systému, co tě tak skvěle ochraňuje. Utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost s leností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou.